Co pro vás znamená Elite Model Look v jedné větě? Uh, Nejprestižnější modelingová soutěž pro začínající modelky a modely. Nejhorší vzpomínka na začátek kariéry? Asi moje první cesta do Singapuru, kde jsem byla úplně sama a nemluvila jsem vůbec anglicky. Nejkrásnější moment vaší kariéry? Uh, asi vítězství v soutěži Elite Model Look. Co byste poradila dnešní 15-leté dívce, aby uspěla ve světě modelingu? aby zůstala svá a hlavně měla chuť tuhle práci dělat. Jakou zakázku byste striktně odmítla? Um, asi nějakou nahatou. Za jakou cenu byste si obarvila vlasy na červenou? No, tak já jsem taková extravagantnější, já se těchto těch změn nebojím, takže já bych do toho šla. Za kolik peněz byste přibrala 30 kilo? Klidně zadarmo. Nejúžasnější nabídka od stitele. Oh, nějaká pěkná dovolená. Na kterou ze svých titulek jste nejvíce pišná? Asi na titulní stranu časopisu Wow. Co budete dělat za deset let? Tak doufám, že budu zdravá a mít krásnou rodinu. Která z českých top modelek je pro vás vzorem? Z českých, um, asi Daniela Peštová. Co byste si nikdy nevzala na sebe? průhledné oblečení. Za co jste utratila své první vydělané peníze? Dior kabelka. Co děláte, když se vám ve světě stýská po domově? Koukám na fotky. A na co byste se zeptala vy mě? Asi, z nějak, kdo pro vás byl tak největší, nějaký, nějaká osobnost, se kterou jste dělala rozhovor. Největší osobnost, se kterou jsem dělala rozhovor, byla Dáša Havlová.